Dobrý den, přinášíme vám nové zprávy z hostinného v pravidelném týdeníku Televize Obr. Pojďte se na ně podívat. V minulém týdnu se sešli zastupitelé na pravidelném zasedání zastupitelstva města Hostinné. V programu tříhodinového jednání bylo i několik bodů, které jsou důležité pro budoucnost města. Zeptali jsme se na ně starostky města Dagmar Sahánkové. Za nejdůležitější projednávání bod pondělního zastupitelstva považuji refinancování stávajících úvěrů, které má město Hostinné ve výši 22,5 milionu a mělo je splácet až do roku 2022. Jelikož tyto úvěry byly uzavírány v letech, kdy úrokové sazby nebyly tak výhodné, rozhodli jsme se v loňském roce zkusit refinancovat tyto úvěry a dosáhli jsme, dovolím si říct, úžasného výsledku, kdy jsme refinancováním úvěru dosáhli úspory 1 milion 100 tisíc korun. Úspora se nám projeví samozřejmě v rozpočtu a všichni jistě víme, že máme před sebou dvě veliké investiční akce. To je rekonstrukce areálu koupaliště a samozřejmě sídliště. Takže tam se 1 milion 100 tisíc korun opravdu lehce ztratí. Zastupitelstvo také schválilo finanční příspěvky na některé významné akce ve městě v tomto roce. Zastupitelstvo města Hostinné v letošním roce podpoří v o trochu vyšší míře svými dotačními prostředky tělovýchovnou jednotu Tatran. Samozřejmě tak, jako v každém roce přispíváme na sportovní činnost mládeže. Jako každoročně se pořádají různé turnaje, tak ty také podpoříme, ale o něco málo ta podpora v letošním roce bude navýšena z důvodu oslav 70. výročí založení tělovýchovné jednoty Tatrana, tak také město Hostinné trochu přispěje k podpoře těchto oslav. Minulý čtvrtek proběhlo na radnici předání ocenění za město Hostinné za záchranu života. Za přítomnosti starostů okolních obcí a zástupců policie České republiky byli oceněni policisté, kteří 15. března v tomto roce u sportovní haly zachránili život muži, který skolaboval a bez rychlého zásahu policistů by nejspíš zemřel. Žáci základní umělecké školy dělají svému městu radost. Před několika týdny na krajské soutěži dechových nástrojů v Polici nad Metují získalo saxofonové kvarteto pod vedením paní učitelky Simony Hučíkové první místo s postupem do ústředního kola. Základní umělecká škola Hostinné opět slavila úspěchy. 22. března si její žáci odvezli z Police nad Metují cenné zlaté kovy. Konala se tu totiž krajská soutěž dechových dřevěných nástrojů. Zaznamenali jsme úspěch, první místo s postupem a k tomu ještě vlastně zvláštní ocenění za umělecký projev. S výběrem repertoáru si dala vyučující hry na saxofon, akordeon a zobcovou flétnu velkou práci. Snažila jsem se vybrat repertoár, aby byl různorodej, to znamená období baroka, jazzu, moderny. Ten repertoár jsem vybírala několik měsíců, aby to skutečně sedlo. Po výběru skladeb už zbývalo jediné – drill, drill a drill. Žáci základní umělecké školy Hostinné měli plné ruce práce. Příprava byla i nejintenzivnější v posledním týdnu před soutěží. To znamená, že paní Čelka domluvila několik koncertů, například na základní škole, na gymnáziu. Také jsme měli koncert v Hankově domě. A co se týče přípravy, tak jsme tomu dali i soboty a neděle. Každý den cvičím nejméně 2 až 3 hodiny. Já jsem začínala na zobcovou flétnu a vlastně když jsem přišla k paní učitelce, tak se mě po chvíli zeptala, jestli bych nechtěla zkusit na saxofon. A to jsem teda nevěděla, protože jsem ten nástroj vůbec neznala a až po roce jsem na něj začala hrát. Saxofon, tomu se věnuju úplně nejvíc a asi tak 2 až 3 hodiny denně. Velký úspěch prožívají žáky i jejich rodiče. Jsou to právě oni, kdo je v hraní nejvíce podporuje. Jak vlastně vypadaly hudební začátky dětí? U nás to byla už paní učitelka ve školce, která říkala, že Baruška dobře hraje na flétničku, tak aby jsme v tom pokračovali dál, takže to byl asi takový ten první impuls, kdy jsme vlastně tady přišli do základní umělecké školy. Ona jediné, co umí, je hrát na saxofon a tancovat, takže bych ráda, nebo ona spíš, už ji teď sama vidí, že by se asi ubírala ráda tímhletím směrem. Myslím si, že jsou doby, kdy je potřeba je hodně nutit. Občas to přichází samo, ale to je, dá se říct, dobrá věc, ale jo, já můžu říct, že Karolínka trénuje doma, hraje, že
dejí to téměř samo, no. Nemusím moc do toho jí tlačit. Karolínka přemýšlí, co dál, přemýšlí o konzervatoři, o saxofonu, takže myslím si, že jsme na té cestě tak nějak rozhodování, ale víceméně si myslím, že by se jí to líbilo, že je hraje pro radost, baví jí to, takže jí v tom budu podporovat maximálně. To ale z úspěchů rozhodně není vše. Žák Základní umělecké školy Hostinné Miroslav Baklík doslova zazářil na krajské soutěži akordeonu v Náchodě a pozbíral tam mnoho cen. Účastnil jsem se krajského kola soutěže základních uměleckých škol v oboru akordeon a obdržel jsem první místo ve své kategorii, cenu absolutního vítěze a cenu zvláštní ceny za interpretaci barokní skladby sonáty D-moll od Domenika Scarlattiho. A Základní umělecká škola Hostinné má i velké plány do budoucna. Připravujeme se na celostátní soutěž dechových nástrojů do Orlové u Ostravy a v akordeonu se připravujeme na celostátní soutěž do Plzně. To je z dnešního pravidelného týdeníku vše. Mějte se hezky a na viděnou.